Takže ahojky milonkové, já vás vítám u nového haulu a tentokrát je to haul z drogerie Rossmann, kde jsme byli s Honzou. Jo, takovouhle sušenkovou taštičku jsem si tam koupila. Tady Rossmann. No a vybrala jsem tam pár věcí. Já jsem potřebovala nový kartáč na vlasy. Tak jsem si vybrala tady, ten se mi docela líbil. A je to od Sajosu. Tak jsem si vybrala tadyhle ten kartáč od Sajosu. Protože můj kartáč, co mám z Pepka, tak je úplně jako, že už fakt hrozný. Tak jsem si vybrala tadyhle ten od Sajosu. No a jako další, já jsem potřebovala odličovací ubrousky, ale bohužel tam neměli ty, co používám od Nivei. Tak jsem si vzala od značky Isana, tři v jednom, tadyhle ty. Takhle tam byl nějaký králíček, zajíček. A mám takhle, jakože, tři balení. No a jako další jsem potřebovala další pudr, jo, protože mi dochází mi nehorázně pudr. Tak jsem si koupila tadyhle ten pudr od Essence. Je to číslo 2 odstín. Číslo 2. A takhle to vypadá ten odstín. Takový světloulinký, ale prostě budu mít opálený obličej. No a jako další jsem si tam v kosmetice vzala rtěnku od Maybelline New York, jak mám časenku od této značky. Takovýhle hezký balení to má. A mi se to balení hrozně líbilo. Vám ukážu tu rtěnku, jak vypadá na mě. Takovýhle odstín. Ono se vám může zdát, že to je tmavý, ale ono to tmavý úplně jako, že není. Takhle no. Tak jsem si tam koupila tady tu rtěnku. No a jako předposlední věc, ještě jsem si koupila tady ty gumičky. Protože já se chci začít dělat pletený copánky. Ale... A proč máš copánky? Protože je debil. Jasně. A neměla jsem hubený malý gumičky, tak jsem si koupila tyhle ty gumičky. A jako poslední věc jsem si koupila tam, protože mi došel. Jsem si koupila parfém Golden Woman. Takovýhle hezký balení. Já vám ukážu, ta voňavka. Vypadá úplně prostě božsky, úplně fakt skvělá ta voňavka. Takovýhle krásný prostě balení. Počkejte. Takovýhle krásný balení má ta voňavka. A strašně krásně voní ta voňavka. Fakt strašně nádherně voní ta voňavka. Tak, jdu tam k ním zpátky. A Honzík, já vám něco ukážu. Honzík si tam zkoušel voňavku. My jsme oba mysleli, že to je velký balení, protože testry, viď? Testry tam měly veliký, jo. Ale my jsme mají otevřeli s Honzou dneska tu krabičku. A my jsme se nestačili divit, ono to je takováhle svině mrňavá a stalo to, teď nevím, jestli 699 nebo kolik. Takováhle malá svině od Nike. A my jsme mysleli, že to je takhle větší, že jo. No, tak takováhle malá svinucha. A ta voní krásně. Jako vybral si Honza dobře, voní nádherně, no. Já ji Honzíkovi rovnou dám, aby si dal do koupelny, protože nemá voňavku. A dá si ji Honzík rovnou do koupelny. Já si dám taky rovnou do koupelny. Rovnou si tam dám nový hřeben na vlasy. Tak musím otevřít. Takže tady z toho přešoupnu věci. No a to by byl prostě celý haul z Rossmannu. Doufám, že se vám tadyhle ten haul líbil. A já se s vámi budu těšit u dalšího videa. Takže zatím ahoj. A nakupujte v drogerii Rossmann, super věci.